Pojďme, hledejme plocháčky. A co když je to náš krávou? Hledat plocháčky. Já mám plocháček, ale až tady. To mě chytí. Jo, konečně. Mamo, dej prosím. Aby žili dál. Hej, babi, můžem to chytat a jít do té sítě? Jo, až oni to hrozně díku, se nedá vydržet. Hej, já to jdu chytat, Duka, to je zábavnější. Je jo. Už je tam hází. Ale jde tam trošku vody. Nevidím jich, když jsou černí. Hustý, že jo? Už je tam hází. Dva, jedna, teď. Kalo leste.